Tak jsem si řekl, že když tě oddělají, zůstanu trčet v téhle vesmírní díře a nebudu si moct vyzvednout svoji odměnu. Rád bych se vzdal svý půlky, jen abych tě viděl, jak tu kopeš a snažíš se najít moji loď. Díky. Opravdu nechcete jít s námi? Ne, náš domov je tady. My vám chceme taky moc poděkovat. Byli jste opravdu skvělí. Chceme vám prostě poděkovat. Rádo se stalo. Jo, rádo se stalo. Niky? Oh, Washington, jsi zraněný? Jo, jsem. Kam jdeš? Vracím se, co jsi čekal? Myslel jsem, že chceš odvíst. Ty jsi ale zabedněnec. Co je s tebou? Co je se mnou? Nikdy ses mě nezeptal. A na co? Nezeptal ses, jestli nechci jít s tebou. Žiju teď sám. Já nemůžu. Počkej přeci! Já ale chci, abys šla. Chci, abys šla se mnou. Víš to jistě? Vím to jistě. Proč ti to tak dlouho trvalo? Já věděla, že spolu zůstaneme na pořád hned, jak jsme se potkali. Ty ne? To víš, že jo.